Dobrý den, máme jenom jeden mikrofon. Zesílit. Nedá se. Pojďte blíž, nemůžeme to zesílit. Děkuju. A my musíme jít dozadu za rekráky. Pojďte sami, ale Výborný. Tak jeden. Okay. All right. It's great to be here in the beautiful city of Bratislava with all you wonderful people who are fighting for the rights of everyone to have free use of this phenomenal healing plant. Jsme moc rádi, že jsme tady v Bratislavě s vámi všemi, kteří bojujete za to, aby každý měl právo svobodně užívat tuto fantastickou léčivou rostlinu. When the one and only Emperor of Hemp, Jack Herer, passed away on April 15th, 2010, it had been his wish. He lost it. Okay. It had been his wish that the hemp movement unite behind me to bring about the full legalization of this wonderful plant. Jediný pravý konopný císař Jack Herer zemřel 15. dubna 2010 a přál si, aby se za mnou spojilo celé konopné hnutí, abychom dosáhli plné legalizace této fantastické rostliny. Okay. Jack, like myself, realized that due to all the corruption surrounding the use of this plant, that the only possible way for it to be recognized for what it truly is would be for the public to become aware of the amazing healing powers this plant has within it. Jack Herer stejně jako já věděl, že pěstování a užívání této rostliny obklopuje obrovská korupce a že to, co tato rostlina opravdu umí a dokáže, jde lidem opravdu nejlépe vysvětlit právě na základě jejich obrovských léčivých účinků. For many years now, that is the mission I have been on. And now there is no holding the hemp movement or the hemp plant back. The essential oil of this plant is proving itself to thousands of people worldwide every day. Umíme anglicky, umíme anglicky, umíme anglicky, umíme anglicky. We can speak English. They understand. Alman. Dodalo vás. Sorry. Musíme počkat moment. To, aby se o těchto lidé dověděli, je už teď dlouhá léta mým posláním. Konopné hnutí ani konopí samotné už nikdo nezastaví. Důkazy o fungování výtažků na sobě pozorují každý den tisíce lidí po celém světě. Now people everywhere are seeing the miracles medicines produced from this plant are capable of.
Jede. Skvělý, zatím jdem. Lidé odevšud tak mohou vidět, jaké zázraky dokáže medicína vyrobená z této rostliny. From my experience, there is no medicine on earth that can even begin to compare with the effectiveness properly produced oils have exhibited in treating practically all forms of illness. Podle svých zkušeností můžu říct, že na této planetě neexistuje žádný účinnější lék na prakticky všechny nemoci a potíže než správně vyrobený konopný výtažek. Musíme za chvíli počkat zas, moment. Generátor. Tak můžeme jet zase, promiňte. And the beauty of this medication is that it does it all harmlessly. And also high-grade hemp oil is non-addictive. Na tomto léku je také krásné, že vše léčí bez jakýchkoliv újem či škod. Kvalitní konopný výtažek je také nenávykový. I want to make it clear to people everywhere that I am not talking about hemp seed oil. Je potřeba naprosto jasně říct, že nemluvíme o oleji z konopných semen. The oil I provided to people to heal themselves comes from the cannabis and/or hemp plant. Výtažek, který vyrábí Rick Simpson, se vyrábí z kvalitního aktivního konopí s vysokým obsahem THC. And was known throughout history as the most medicinal plant on earth. Přesně z té rostliny, o které se po celou lidskou historii ví, že je to nejléčivější rostlina na světě. Hemp was not outlawed because it presented a danger to the public. Konopí nebylo zakázáno, protože by bylo nějak nebezpečné pro veřejnost. Instead, hemp presented a danger to those who wanted to control us. And until this very day, this still remains the case. Představovalo ale nebezpečí pro ty, kteří nás chtěli ovládat. A tak je tomu dodnes. For thousands of years, it was a known fact that the hemp plant provided the safest medicine known to man. To, že je konopí nejbezpečnější lék pro člověka, se ví po tisíce let. Indeed, up until about 1900, half the medicines produced worldwide came from this plant, and not one death has ever been attributed to its use. Na jeho užívání ještě nikdy nikdo nezemřel a ještě na začátku 20. století se z něj vyráběla přibližně polovina všech tehdy dostupných léků. It would seem that there would have to be some form of insanity involved for the human race to suddenly stop using a plant such as this in medicine. That's right! Jeden by si řekl, že se někdo musel zbláznit, když takovou rostlinu lidstvo z ničeho nic přestalo používat v medicíně.